16. března byl v pražském hotelu Čechy vyhlášen 3. ročník novinářské ankety Golfista roku. Cena, která je udělována sportovními novináři, slouží především k propagaci golfu a klade si každoročně za cíl přiblížit tento sport veřejnosti. Nutno říci, že ani tentokrát nedošlo k žádnému překvapení. V kategorii žen vyhrála dlouholetá opora našeho amatérského golfu, v současnosti už profesionálka Zuzana Mašínová. V průběhu večera vystoupila také zpěvačka Helena Zeťová. Po jejím vystoupení přišlo vyvrcholení večera. Menší, ale velký stříbrný pohár získává Miroslav Holub. Mezi muži byl podle novinářů nejlepší Miroslav Holub. Profil Miroslava Holuba číst nemusíme. Ten celý rok předváděl vyrovnané výkony. Kromě ocenění nejlepších golfistů došlo také na charitativní počin. Pro nadaci Krtek, která pomáhá dětem, bylo v rámci večera vybráno 44 000 korun. Potvrdilo se, že dobrý úmysl nakonec přináší ovoce. Tak to jsem zvědavý, jak se to projeví. Připomenu, že to ano. Zeptali jsme se Miroslava Holuba, co pro něj toto ocenění znamená. Zisk samozřejmě pro mě znamená hodně, protože já jsem se minulý rok, koncem roku 2005 vrátil z Ameriky, kde jsem studoval a hrál golf 7 let a samozřejmě i pracoval. A chtěl jsem samozřejmě, aby ten první rok po návratu, ten rok 2006 byl samozřejmě co nejlepší, aby to byl takový ten comeback year. Takže pro mě to bylo strašně důležité a jsem rád, že se mě povedlo, že se mi zadařilo, i když tam je spousta hráčů, jako je třeba Marek Nový nebo Lukáš Tintěra, který mě šlapali na paty.